Takže zdraví vás Tomáš Čížek a vítám vás při dalším videu. A dneska je to unboxing a jsem tady s mojí sestřenicí. Zdrav. Dobrý, čau. Čau. A dneska vám ukážu, co jsem dostal. No. My brácha má narost. Takže jako první věc jsem dostal takové hlízátko. Můžu mi to podávat. Ty věci, co jsem dostal. Je dobrý. Potom jsem dostal takovéhle bombony. Tady sice nechutnají, ale dal jsem je tady k Lucce. Potom jsem dostal Kinderko. A v tom bylo tohle frisbee. Potom jsem dostal, co tam ještě máme. Takovou nějakou velikonoční čokoládu. Potom dvě. Vám spadla kamera. Dvě tiktaky. Vy tiktaky a spadne kamera. Oranžové a mintové. A potom jsem, co tam máme ještě? Jogurty. Potom jsem dostal tyto dva jogurty. Ach jo. A potom jsme zanechávali obaly. Potom tady je... Počkat, rýže. Mléčná rýže. A pak na tady puding. A to je papír. Je, a tady vidíte odpadky. No dobrý, tak. A tohle konec dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. Bylo docela kratší. Pozdrav. Čau. A čusák, nusák. Ne. No a už to máme natočené. Pepi Tomáš.